prdeli. Kde jsi? Já ti fakt nevidím. doma. Ahoj. No jakže bez prdele už ano. Cezar, pryč! To je někdo venku a já umírám hlady. Chcípám, nebo nechcípám a za chvíli nebudu moc penitovat, takže přesně. Kde jsi? Tady! Jo, tady. Dobrý, že to ukazuje na tebe. Jo. Jak nemám rád ty lagy. Ne, vůbec nejsem zvyklý, ale mám 60 fps po většinu času. Jsem v pečánky, ale jsem to vůbec negeneruje. Kde jsou zvířátka? A pojď. Ty to nevidíš, jak jsem se teleportoval k tobě? No, ne. Bude vidět na tom videu. Když teďko naploadu 22 videí a ještě se neuploadovala ani jedno. Začíná být džungle! Joho! Keci! Jupi! Víš jak udělat sušenky? Cože? Vím. Jo? Jo, vím. Co k tomu potřebuješ? Obilí a to, co roste jako na tady stromek. Ježiš, kakaový boby. Sakra, kde jsi? Jsi Kakao. Tady roste třeba. No tak dělej. Já vím, kakaový boby jsou všude. No. Kakaová babi. Mám jenom dvě. 2 hunger. Hele, co našel? Našel jsem pevnost. Už je. Tady je pevnost vždycky v džungli. Kde seš?